Mořská pana. Mýtická, velmi nebezpečná bytost, co utápí muže, kteří jí podlehnou. Já bych tě stejně o ruku nikdy nepožádal. Být třicátníkem je v dnešní době těžký. Lidi tak nějak čekají, že budete dospělí, ale co když nejste? Takže plán zněl uníst mě od někud, kam jsi mě vlastně dostala ty, autem, který neumíš ovládat. A ještě nevíš kam, tak to je bezvadný plán tohle. Já nesnáším, když se maluješ. Jo, to by to taky nesluší. Ahoj, zdravím z dovolené. Budu se vdávat. Otevři ty dveře, prosím. Měla si být na jejím místě. Nějak jsem se na té cestě všech těch báječných povolání a nalajnovaných životů ztratila. Já donesl jsem ti tvoje věci. Proč ty se nemůžeš chovat normálně? Možná nejsme tak špatná rodina, jak si myslíš. Tak jaký je to být třicátníkem? Anka, kam je chleby? Cože? Už to mám plný zuby.